Strana 17, cvičení 2, přečteme si zadání. Pracujte s obrázkem a odpověste na otázky. Úkoly řešte bez výpočtu odhadem. Tak se podíváme na ten obrázek. Tady je Slunce, tady jsou planety Merkur, Venuše, Země, Mars, Jupiter, Saturn, Uran, Neptun. Jo, a vždycky je tady uvedená vzdálenost. A slunce Merkur, Venuše od slunce takhle. Jo, tak když už se v tom vyznám, tak se podívám na první úlohu. Je vzdálenost mezi Neptunem a Zemí větší než 5 milionů kilometrů, takže Neptun je tady, to je tahle ta vzdálenost, Země je tady, to je tahle ta vzdálenost. Takže, jak bych zjistil tuhle vzdálenost? Když od téhle vzdálenosti Slunce Neptun odečtu tu vzdálenost Slunce Země. Takže, jak by to vypadalo? Tady je číslo 4 miliardy. 504 milionů a tady je 150 milionů, no tak pozor, když jenom kdybych to zaokrouhlil, no to je skoro 5 miliard, ale 4 miliardy mi stačí od 4 miliard, když odečtu 150 milionů, no tak to je samozřejmě větší než, než 5, jenom 5 milionů kilometrů, tak podíváme se samozřejmě, ano, a to je více. Jasně. Hele, tak se podívejte na B, C a D. Na chvíli si přerušte video, no a potom budeme odhadovat a porovnáme si své odhady. Já mezi tím tady smažu to, co jsem tady naškrábal. Tak jdeme odhadovat. Máte odhadu to bezva. B. Je vzdálenost mezi Venuší a Marzem přibližně 15 milionů kilometrů, takže mezi Venuší a Marzem. Tady. Takže to je takhle a takhle, čili jde nám o tuhle tu vzdálenost, čili od tohoto čísla odečtu toto číslo. Tady je 228 milionů, tady je 108 milionů, kdybych to jenom tak odečet z hlavy, tak to mě vyjde 120 milionů a to je přibližně 15, no to teda není. Přibližně 15 milionů. To je opravdu přibližně 120 milionů. Jak vám to vyšlo? Je 120 milionů kilometrů a to není přibližně 15. Jasný. Tak, jak jste počítali? Cčko. Je vzdálenost Slunce Jupiter více než sedmkrát větší než vzdálenost Slunce Merkur? Ha. Tak zase tohle to trošku smažeme, protože budeme potřebovat. Takže Slunce Merkur, tak to je tady. To je přibližně 60 60 milionů kilometrů. A slunce Jupiter, slunce Jupiter, tady. Tak a když to, tohle má být sedmkrát víc než tohle. No takže sedmkrát šedesát, sedmkrát šest, čtyřicet dva, takže to je no čtyřista milionů a to je teda, jo, takže tohle je větší, takže to, tento výrok je, tento výrok je pravdivý je více než sedmkrát větší než vzdálenost. Ano, tady to vynásobili, no já jsem říkal 420, no tam jsem to zaokrouhloval, takže asi 400 milionů. Dobře, tak podíváme se na Dčko. Je nejvzdálenější planeta od Slunce více, o více než 3 miliardy kilometrů vzdálenější, než je od Slunce vzdálen Saturn? Tak, zase si to tady trošku pomažu. Je nejvzdálenější planeta. Tak to je Neptun. A tady, ta má 4 miliardy 504 miliony, o více než 3 miliardy vzdálenější od Slunce než Saturn. Kde je Saturn? No, a ten 1 miliarda 400 29 milionů. Takže když bychom to odečetli takhle, miliarda, 3 miliardy, o trošičku, jo, protože tady je tohle a tady je tohle, o kousek ano, tak se na to podíváme. Tak, posuneme si ten výsledek, je více než jasně takže tady to odečetli. Tady o tenhle... No, o kousíček, tady o těchlech 75 milionů. Bezvadný. Odhadem se dá hodně odhadnout, jak daná slovní úloha dopadne.